proč abych jezdil? Protože když troubím, tedy jedu. A když stojím, tak třeba trubky. Tak tady jsou ty zorky. Paní Novotná. 16. 10 zorek si koupí a přitom si přečte všechny noviny. Tak šla Jizinko, sedla si a jedem. To pak dnes nemohu, musím být v krámě a maminka mě nepustí. To je smůla. Zrovna když si otvírám svoji chatu. Tak přijela za námi. Dobrá, přijedu párníkem, ale přijďte mě naproti, nezapomeňte. Ahoj. Ale sakra, Jizinka má tvrdou ze holi. To je. No tak holci, poneseme kostru sami. Ale co říkáš, Karloušku? Taková nežába. Prosím tebe, ty tomu rozumíš. Na louky se musí s takovýhlema forama, s takovýmhle fáradlem. Tak ahoj, jedem. Znáš ho? Bývalý majitel tohle salámu. A jo? Ale kluci, tohle jste neměli dělat, když je to odsuda, to je kolega, já ho znám ze štyrky. Malčta, co si přejete, pánové? No, knížežno, neznáš to. No, nevím odkud. Ze štyrky. A ta, primátorský. Primátorský. Jestli se dobře pamatuju, tak to byl Kňatkovej podvůdek. Ale pánové, to se prosím vysvětlilo. Jo? To byl omyl. Když nám zavazil pěknou věc, kam se poslal s tím outboatem. Pánové, pak vám všechno vysvětlím, ano, okamžik.